Čau lidi, vítám vás u svého prvního vlogu. No, tak co bych asi řekl. No je. Čau, prosím tě, všeho nech. Mám blbej pocit, že nám zavítal Slenderman. Ale je to divný, že ve dne. Pojď se ho nám rychle podívat. Co můžu jít podívat, no? No a jdem. Tak moje máma, ty no. Tak jo. A kde jsi ho viděl, prosím tě? Naposledy, když udíkal z branky vrýč. Jo. No, tak prostě... kde by mohl nechat, protože většinou Slenderman nechává papírky. Jo. A co tady máme? Dusy pro vás. Jak lichotivé. To je takový příjemný, že jo. Takový povzbuzující. Já myslím, že zvedají trenky. Mě spíš něco už dělá hlad. Co je to tady? Křoví, co je, že by to někdo mohlo být? To pochybuji, že by to bylo v křoví, ale... Hele, vidím. Věky on to ale věší na stromy, ne? Jsem příliš blízko. No tak když byl tam, že jo? No tak to je jasný, že asi bude příliš blízko. Tak jdi. Tak, počkej, tak tady nahoře, tady už jsme nebyli. Ne. No, čekej, co bychom zkusili vzít tu věky? To tam bylo. No, to je kočka, hele. Tak to bylo tady, ne? No jo. To půjde nějak tady začít. Jo, já jsem tady dojel, tu koč. Ale tady asi nic. Hele. Až? Zmizte. No, říkám takový navnadivý, takový povzbuzující. Tak se to vezmeme k těm dalším stromům, ne? Jste většinou vy. Já tudy. A možná by to mohlo být tady na té třešní, měl by ulehčenou práci. Ne, pravda. Kaž? No ale, kde? Tamhle. Aha. Už je příliš pozdě. Jež krábe, ty vole. No kolik máme papírku? Přemýkej se. 4. A je to nějaký moc lehký, hele. Já vím. Tak tady na té zahradě není moc věcí, kam by to mohl schovat. Hele! Pomalu a bolesti, jo? Co se vám bude dělat? A ty tě chce zabít. Jo, tak to, jsem si oddech. No. Tak, počkej, zkusíme tady skrz. Tady to někde není. Není, co? No, není. Tady jsem, tady na stromě. To je. Na stromech to věří, takže koukej po stromech. Jsem zde. Jo. Já ho nevidím. A to je jenom něco takovýho. Připínáček nebo co? Špendlík, připínáček, co to bylo, šprčka. Tak. A kde by to mohlo být teď? Nebo jsme toho zahradu, tak tady jsme ještě někde nebyli. Tady takhle okolo bazénu? Okolo nebo na bazénu ne, tady na základu. Chvíli, umývadle, ty to. A. Mám. A, ty hele. Yeah, tenhle ten dává nejčastěji. Hele, já musím někam jít, prosím tě, vem si to na chvilku. Jo, dobře. Tak jdeme na další papírek. Tak, já nevím, kde by tak mohlo být. A, tady. Už je po vás. No, tak. Tady to a tak asi vypadá, že to končí, no. Tak se můžeme jít podívat, ne? April! Ty jsi blbá, kurva! To máš za tu pastu na klice. No nic, no, tak vidíte, že se dá udělat sranda úplně ze všeho. Víď ty, blbečku. Blbečku, chceš chytnout ještě teď pohlavek? No nic, tak se u dalšího videa. Tak čau! Tak čau.